Začalo nám utkání, ve kterém FC Kuřim hraje v bílých dresech, červených trenýrkách a fotbalová škola Třebíč v bílých dresech a oranžových trenýrkách. A teď, Jo! Dobře. Výborně, kluci. To 6, Jakub Vacula. Takže Kuřim se hned v začátku zápasu jí má vedení. Možná ne, trošku. Sledujeme utkání FC Kuřim proti fotbalové škole Třebíč. Utkání prvního týmu skupiny B s druhým týmem skupiny A. Pryč! Pokud se týká utkání o umístění... Jež za vydá, Jsem o páté místo. A vysvěj! Nevadí, Matěj! Výborně. Toho zápasu bude hrát o první místo s Kuřanami. Dobrý, Davčo. Jasně. Jasně. Bílá, červená. Štofe. Ještě hraje, Balveze. Ještě jednou červená. Čemu je rozumíte? Od čáry. Musíte musí to běhat. Ještě. Štofe. Pěkně má. Lukáš, máma, Adam Kříž, Jakub Vacula, Ondřej Tukač, Matěj Pleska, Jakub Vacuvka, Jan Peňáv a David Miška. Trenéry jsou Petrové Katolický, popište si to jména. Matěj Majerčák, Vojtěch Němec, Michal Ševčík, Stěpan Němeček, Ondřej Mestný, Aleš Kočí, Filip Richter, výborně, Lukáš výborně, Sábo, Davide. Dominik Poskočil, pěkně. Martin Kopeček, Vojtěch Dudr, to tam se nemůžeš vracet. A Párez Šudejva. Ti jsou dobří, když vyhrajou ti, proti kterým hrajem poslední zápas, tak hrajou s Kuřímem a... Dobro, on ukazoval rok, co? Ukazoval rok. Pojď tam, Maťo, pojď! Ale můžeme to. Máš! Zaber ještě! Kubovi! Pojď! Ještě, Tlaďo, ještě. Tlaďo! Tady musí dát Jurovi faulí. Ještě Davide. Ještě Davide. Ještě běž, ještě. Dobře, Luky, jde, dobře. To tam je jeden, kudy jsou tam tři. Ale... Pane Bože! Pojď, Luci! Maria, kluci! A pojďte tam! Běž do mi! Běžte, běžte, běžte! Máte spolivita! Jo! Proti proti silný vedeme, to je dobrý. Hned! Filip, která ty celý život. Pojď, pojď, jdem, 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 zaber! Jakubo! A tu robečku bych... Ještě tam skoval, Domino. Pojď, pojď, A v Kohoutovic teď uvidíme další pokutový kop. On to dá. Dívejte, jak to zvedou. To může dát. Hanáčku, dej, dej, dej. Musíš to dát.
No. Nevadí, hrajem! Dání FC Kuřim, fotbalová škola, Třebíč nadále 2-0. Ale já bych to chtěl. Zajda, co, pojď! Ještě, posuň dopředu! Už, a Matej, pojď! Nevobíhej, to běž! Dobře! Matěj, zvedni to! Když! Krásně si tam nabíl. Ne! Je hnus, když nedává karty. Střídal vždycky. Pojď, Dominiku! Ještě! Hele. Ježíš Maria. Pěkně. Balové školy Třebíč. Kuřimský golman, kterým je Jakub Tomíček, ale situaci vyřešil z pohledu Kuřimy na výbornou. Jeho tým tak nadále vede nad celkem Třebíče 2-0. Hezký Davčo, ještě! Běž si pro to, Laťo! Ještě Davi! Hej! A podpoří nejlepší týmy z obou skupin. Tak jo! Stáni to, Adame, stáni to, France!